Pane Hlubile, poměrně útočně vedený zápas, ve kterém padlo i celkem dost gólů, ale těch šancí možná bylo ještě více na obou stranách. Spokojenost s vaším projevem, vašeho celku? Tak kromě první třetiny, tak si myslím, že jo, tu druhou třetinu, která tu první vyhráli tak ustrašeně a nechali jsme soupeři hodně prostoru, tak potom taky prohrávali 2-0. Škoda, že to nebyl gól na těch 2-2, když vlastně to by bylo do šatny a bylo by takový to pro nás veselější. Ve druhé třetině jsme si řekli, že budeme hrát aktivnější, že se nebudeme tolik bát. A myslím si, že tam šance jsme měli samozřejmě, byly tam 3 nájezdy o takových odražených otloučí, protože soupeř nás na celý nějaké hry nepouštěl, hrál velmi dobře. No ale my jsme to chtěli zkoušet aspoň z těch breaků a bohužel na to nevyšlo. Možná, alespoň z mého pohledu, pro vás zlomová druhá třetina, kdy vy jste vyrovnali na 2-2. Najednou mi přišlo, že jste psychicky výrazně nahoře, než domácí Havířov, přehrávali jste je. Proč jste dostali tak brzo ten gól? Kde byla ta příčina? Protože za toho stavu 2-2 jsme dostali vlastně gól v oslabení, tam byl zbytečný faul a dostali jsme po střele, se to odrazilo přímo vlastně hráči Havířova, ten to tam zakončil a to se říct, že se to tady když trošku lámal ten zápas a to vás trošku sesadilo z koně. Potom jste dostali ještě další brzký a podle mě vlastně i zlomový a zároveň taky i vítězný gól vzhledem k té vaší brance v závěrečných vteřinách. Asi jste si nepředstavovali takhle nástup do závěrečné třetiny, že po minutě a půl ještě navíc při vaší přeslovce inkasuje. Právě že ne, my jsme chtěli hrát trpělivě, prostě kdyby to bylo ten gól a potom třeba, když by se skončilo ten gól, tak bychom to trošku víc otevřeli samozřejmě tu hru, aby to, no, ale ten gól vlastně na 4-2 nás trošku srazil z kolen a už jsme neměli síly potom to otočit. Takže soupeř je tam, to je podle soupeře samozřejmě. Kde byste se letos chtěli v tabulce pohybovat? Protože vy jste tady přijížděli na Let Havířova v podstatě v roli lídra tabulky po loňské sezóně, která vám vůbec nevyšla, ale i dneska, a to jsem váš tým viděl letos vůbec poprvé, jste podle mě předvedli sympatický útoční, možná až překvapivý útoční výkon. Tak já jsem tady loňskou sezónu nebyl a my jsme letos ten tým tvořili už od léta, protože jsme se věnovali letní přípravě, bez toho se bohužel prostě ten hokej hrát nedá ani na takové úrovni. Prostě kluci trénovali, potom během toho srpna jsme to ještě hodně doplnili prostě a je vidět, že ti kluci mají natrénované a potom se to může potom hrát ten útočný aktivní hokej a nejenom bránit a vyhazovat po kouče, ale právě my chceme hrát ten útočný hokej. Dobře, děkuji.